Dobrý večer, vážení přátelé. Říkám už večer, protože teď, dnes už jsem musel v sedm hodin večer ve studiu rozsvítit, abych vůbec viděl na to všechno, takže proto už neříkám dobrý podvečer, ale dobrý večer. Už se svítí taky večer. Byl jsem strašlivě překvapen. Já jsem se domníval, že Česká republika, aspoň statutárně, když už ne fakticky, je samostatná suverénní republika, která nemá nic společného s britskou imperiální říší, která nemá nic společného s britským Commonwealthem a která nemá nic společného s Velkou Británií. Je to zase jenom jeden stát, myslím Velká Británie, se kterými bychom měli mít přátelské vztahy ale ne, abychom lezli zase někam do zadku. Když zemřel Brežněv, vysely československé a sovětské vlajky tehdy na půl žerdi. No a mladí kluci za ně tahali, protože na ně došáhli a byli stíháni, byli dokonce zatýkáni a byli dokonce ve vězení a před soudem za zhanobení symbolu Sovětské republiky nebo sovětského svazu. My už jsme tam zase. Zase jsme tam, kde jsme byli. Zemřela britská královna. Zemřela v poženáném věku, samozřejmě nedožila se věku své matky, královny Viktorie, která zemřela ve 102 letech, takže šest let, jí, o 6 let jí přežila tehdy, jako myslím, věkem. Nicméně, aby na, na českém hradu se sídlem prezidenta vlála naše vlajka na půl žerdi na znamení smutku, že umřela nějaká královna. Nezlobte se na mě, ale mě to připadá zase jako do prdele lezectví. Nedá se to jinak říct. Je mi naprosto jasné, že všechno, co se tady dneska děje, tak je ovládáno Velkou Británií a jejími agenty a tajnými službami a diplomací. Ale aby zemřela britská královna a my jsme tady měli na znamení smutku vlajky na půl žerdi, tak to je na mě už silné kafe. Opravdu silné kafe. Ono jsou státy a místa, kde to oslavovali. Především to oslavovali v jejich někdejších koloniích, které Velká Británie neustále, neustále, i když jsou, i když jsou v uvozovkách samostatné a nezávislé, tak je ovládá finančně a vydírá je, nebo v podstatě drancuje, tak jako dřív, stejně tak, jako my jsme drancováni e, Německém a Evropskou unii. Takže tam například slavili. Nemají rádi Skotové, nemají rádi, nebo neměli rádi britskou královnu Alžbětu II. Irové. Těm všem pod její vládou se dělo příkoří. Pravda, ona to sama nenařizovala, ale také se proti tomu nepostavila. Takže zemřela britská královna. Vždycky, když zemře člověk, tak čím starší, tím přirozenější, tak je to zásah do lidského života nebo do života nějakých příbuzných blízkých. Když je to mladší, je to horší, když je to mladší člověk. Nicméně, aby tady vlála česká vlajka na sídle českého prezidenta na půl žerdí, nezlobte se na mě, ale mně se to nelíbí. si vám to někomu nevadí, je to každého věc. Já se s tím osobně cítím pobouřen, protože já žádný smutek, který by se týkal České republiky, Českého národa, obyvatel Čechů, Moravanu a slezanů, aby se to dotýkalo. Nic se tady nezmění, všechno tady bude při starém a je to o to horší, že nám vládnou lidi, kteří nás zkratkou berou do pekel. Takže to je jenom k tomu, co jsem se chtěl vyjádřit. Další věc. Píšete mi velmi často, a nejenom mě, že nejsou hned na našem archivu pořady s Martinem Kolerem. Vážení přátelé, je to úmyslně. Protože když jsme zdávali ty pořady hned ten den večer do archivu s Martinem Kolerem a, a další podobné pořady, třeba se Soňou Pekovou nebo s takovými hodně poslouchatelnými hosty, tak jsou tady vykukové a není jich málo. Kteří si ten náš pořad stáhnou, Daj ho na YouTube jako svůj a vydělávají na tom velké peníze. Vydělávají na tom slušné peníze, na naší práci. A tak jsme se rozhodli, že nejdřív bude dáván ten pořad po schválení, protože na YouTube to je podleha schválení, tak nejdříve to bude na YouTube. A teprve potom, až už to tam bude, až tam ti, tam ti no zase bych musel použít sprosté slovo, a řeknu to jinak, paraziti, tak aby zase na tom tolik nevydělávali. Víte, mě by nikdy v životě nenapadlo, abych vydělával na práci někoho jiného. Není jich, není jich málo těchto lidí, kteří to tam dávají. S některými člověk, řekněme, soucítí, protože jsou na naší vlně, ale většina z nich. Jsou to jenom, no, řekl bych, vykukové, kteří na práci, naší práci a našich styků, tak si vydělávají docela slušné peníze. Takže vy, kteří máte rádi Martina Kolera, tak pořady a nemůžete je slyšet v přímém přenose, tak si budete muset vždycky počkat, až to se to objeví na YouTube. Jakmile se to objeví na YouTube za nějaký čas, se to objeví i v našem archivu. Nedá se nic dělat, ale my se jinak bránit nemůžeme. Tak to je další věc, kterou jsem vám chtěl říct. A teď třetí věc. Jistě si všichni pamatujete, že zhruba před rokem, bylo to myslím v říjnu, jsem tady udělal mezi našimi posluchači soutěž o nejvzácnějšího a nebo nejposlouchanějšího nej nejposlouchanější hlas v našem rádiu, ve svobodném rádiu. S ohromnou, s ohromnou převahou to vyhrál a zvítězil Martin Koller. A my jsme taky, nebo já jsem také říkal, že cena pro Martina Kolera je docela vzácná 20-letá visky. Samozřejmě, když jsem mu tu výhru, kterou vyhrál, nabídl, že mu ji tam odvezu, buď domů nebo na chalupu, tak mi řekl, že to vůbec nepije. A poradil mi jednu věc, takže to, co teďka řeknu, tak to je takové přání anebo doporučení Martina Kolera. On nám řekl, tak tu moji první cenu vydražte mezi posluchači Svobodného rádia. A tak, vážení přátelé, tímto vyhlašuji dražbu na výhru Martina Kolera a je to 20 letá visky. 16 let zrála, 4 roky zraje u nás ve sklepě, takže tímto vyhlašuji tu dražbu a prosím pěkně, nepište nám své nabídky dražební, můžete si potom tu lahev vystavit, jako že, jste, že máte vítěznou flašku Martina Kolera. Pište prosím vaše nabídky na můj mail vlad.kapal.cz Protože k nám chodí SMSky nejenom do pořadu na ten studiový telefon, ale chodí nám tam SMSky stejně jako mail, ale tam už si to v těch mailech probě, pro, proberu. A do toho mailu v první slově toho textu napíšte Dražba. Abych věděl, že to je o dražbě, že to nejsou nějaké, nějaké jiné věci. Protože oni nám sem na ten služební teda studiový. Telefon chodí i přes den maily, na některé stačí odpovědět, na většinu ne, protože to bych nic jiného nedělal. Na ty SMSky stejně tak jako na maily. Tak tam bych to mohl přehlídnout. Takže prosím vás, a vždycky, jak mi se tam objeví nabídka, tak to potom v pondělí schrnu, nebo při tom pořadu nad dopisy posluchačů, protože někteří naši hosté nemají jiný čas než v pondělí, tak je to přesouvám vycházíme vždycky našim hostním vstříc a budete tedy pravidelně informováni a tato dražba bude ukončena v polovině prosince, aby eventuálně ta výhra Martina Kolera, kterou jste ho v podstatě vy, naši posluchači, jste mu ji určili svými hlasy, tak aby byla do Vánoc u vás. Takže to je to, co jsem chtěl ještě říct. Další věc, vážení přátelé, poslouchejte zase ještě o té naší politice. Víte, mě je trochu smutno z toho, co se děje. Vždycky před volbama se objevují nové strany, nová hnutí a nabízejí v podstatě to, co tady prosazuje SPD řadu let. Já mám takové podezření, že se nejedná o nic jiného než o to, aby přetáhli tyto strany voliče od jiných stran. Protože těch zhruba 40 až 45 nerozhodnutých voličů, kteří málo kdy chodí k volbám, protože jestliže máme 65 jako to bylo u volby druhé volby Miloše Zemana prezidentem České republiky, tak tam bylo 660,6 tak to bylo opravdu velmi vysoké číslo. Většinou na sněmovních volbí to je přes 50% a na ty senátní do těch ani ani nemluvím. A komunální volby jsou taky slabší. Takže mám takový dojem, že všichni ty noví cílí právě na, ty, na elektorát eh, voličů SPD. On je taky nejméně ten elektorát těch voličů SPD je nejméně skálopevný. Jsou tam skalní příznivci, které nic nerozuží, ale spoustu těch lidí říká, no a proč neudělali tohle, proč neudělali to, a jak tam, tamhle to. Zkrátka a dobře hledají vši. Já vám to řeknu na biblickém příběhu. Víte, e Nemám rád zdínka Svěráka, protože on se s něj stal příšerný sluníčkář. Já jsem mýval Zdenka Svěráka rád za minulého režimu a s počátkem 90. let dělal jsem s ním dva rozhovory do novin a zjistil jsem, že je to hrozná práce pro novináře, protože Zděnek Svěrák je není komunikativní a je morous. Nicméně teďka se stal z něj sluníčkář, ale má fantastické scénáře a fantastické texty. Když si jenom vzpomeňme na, na, na Kde je dům holubí nádherná písnička Jaromíra Uhlíře, právě ke, kterým napsal, ke které napsal text Zdeněk Sverák a zaspíval to úplně úžasně Jiří Šelinger. Tak tento Zdeněk Sverák píš, zpíval jedné písničce Nevyměňuj staré známé za nové, protože by si to mohlo vadit. A já vám řeknu to, co se děje teď v té české politice. Spousta lidí, několik uzmichníků napsalo: Gordo se ve pedal už nebudu, protože nedělali demonstrace a já nevím co. Ještě víte, ono to je přesně podle Bible. A to nejsem věřící, ale já mám rád, když o, něk o některých věcech vím. Budu mluvit o Kainovi a Abelovi. Zná to jenom, nemusí to znát ani všichni věřící katolíci nebo protestanti nebo, nebo věřící lidé, protože ten příběh se v církvi moc nevypráví, ale je faktický, je pravdivý a tak to bylo. Kain a Abel byli bratři a žili s otcem jako mladí kluci a s matkou na, dneska bychom řekli, na farmě. Oni byli zemědělci, měli několik terpůdy. půdy. A Kain, když dorostli, tak pečlivě každý den na tom poli dřel. Od jara do podzimu, v zimě se staral, pomáhal otci a matce s tím dobytkem, který tam chovali. Rodiče ze stárli matka zemřela, zůstal starý otec. A Abelovi se nechtělo na tom poli dřít. A tak jednoho dne oznámil tomu otci, že odchází na zkušenou do světa a vypadnul z toho domu, z té farmy. Kain se oženil, vzal si hodnou ženu, měl děti a ta jeho žena i s ním od slunka do slunka, od slunka do tmy dřela na tom poli a z tého výdělku a výpěstků živila i toho svého starého otce, který stále vlastnil ty nemovitosti, protože už sám pracovat nemohl. A po dvaceti letech, když byl otec už nad hrobem, tak se najednou objevil Ábel zpátky. Otec byl tak šťastný, že se dožil, že jeho milovaný syn se vrátil, aby se s ním rozloučil, že mu nakonec všechno odkázal, protože byl vzácný. To, že Kain a jeho žena celá léta, celých dvacet let dřeli, aby se postarali o ten statek, aby se postarali o starého otce, bylo rázem zapomenuto. To bylo zevšednělo to. Bylo, bralo se to jako normální. On to bral jako, jako běžnou záležitost, jako je den a noc, jako je zima a léto, jako je déšť a sucho. Automaticky. Ale najednou se objevil ztracený syn. 20 let nebyl doma. A všechno dostal. A Kain mu říká, ty Abeli, není ti to blbý? Já tady 20 let držu i ze ženou a s dětmi, abychom tu farmu udrželi a otce uživili. A ty siš Bůh ví kde, teď přijdeš a dokonce nás chceš vyhnat z té naší farmy. A Abel se s ním nebavil. A Kain ho zabil. Dnes se v Bibli hovoří, jak zlý Kain zabil hodného Abela. My jsme si teďka řekli, jak to bylo. Že to bylo naopak. Vážení přátelé, a tak to je i v té politice. SPD tady řadu let, devět let, když počítám i úsvit, tak tady bojuje seč může. Zeptám se vás jinak. Vyčítáte, že nedělá demonstrace. Já jsem k ním patřil taky a patřím k těm, který Tomiovi to vyčítali, že neudělá demonstrace. Ale já se zeptám jinak. Která pak strana, parlamentní strana, dělala demonstrace i v minulém volebním období? Jestli pak dělali demonstrace ta pětikolka? Vždycky dělali demonstrace milion chvílek, který si za to zaplatili a dělali to jenom proti Babišovi. Dneska byl soud s Babišem. No a kde se objevil? Kdo se tam objevil? No milion chvílek. Prosím vás, milion chvílek je zaplacený pětikolkou protože ta má ohromnou hrůzu z toho, že by se ne, nedej bože, si říkají z pětikolky, aby se Babiš nestal prezidentem. A teď vám řeknu, proč pětikolka vůbec nebude dávat svého kandidáta na prezidenta. Proč by dávala kandidáta na prezidenta a porušila tak zásadu, kterou jim tak krásně vymyslel před parlamentními volbami Kalousek, kterou jim tak krásně legislativně připravil předseda nejvyššího teda ústavního soudu, pan Rychecký, tak oni kdyby dali nějakého kandidáta na prezidenta, no tak by stříštili hlasy mezi toho svého kandidáta a Petra Pavla, který za ně kope, i když se tak netváří. No tak to proto to nedělají, proto to neudělají. Ale opozice, zase dělá tu samou chybu. Už tady vidím, nemluvím o těch sluníčkářích, kteří stávají vec s paní Nerudová, která v životě, jsem o ní neslyšel, že by se starala o politiku. Za její, za její rektorování a Brněnské univerzity se taky dělí pěkné věci. Taky jsem se dověděl spoustu věcí, o kterých musela vědět a byla ticho, jak, jak leklá ryba. Tak tyhle ty nepočítám, ale generál Pavel, to je přece kandidát pětikolky. A kdo kdykoliv by ho tam dali kohokoliv, tak budou tříštit síly. Tak, jako to dělá opozice. My tady máme aspoň z těch, které já beru jako opravdové vlastence, tak tady máme Josefa Skálu, Jaroslava Baštu, Ale na Vytázková se hlásí k vlastenectví a další a další, to jsou lidi, kteří nemají šanci. Mezi náma řečeno, já mám, já se s Jaroslavem Baštou znám strašně dlouho, jsme kamarádi, navštěvujeme se, tykáme si, brády u ne, ale m, soukromí ano. A já se domnívám, že Jarda Bašta by byl dobrým prezidentem. Ale nedomnívám se, že je dobré, že jsou tam v podstatě dva lidi, kterým, s kterých si vážím, tykám si s nimi, známe se a jdou proti sobě. Jarda Bašta a Josef Skála. A už tady vidím, jaký jsou proti Baštovi, že podporuje Evropskou unii, že podporuje na to, že podporuje válku na Ukrajině a dodávky zbraní a já nevím, co ještě. Jsou to všechno keci, prosím vás. To jsou, to jsou, výmysly lidí, kteří musí dehonestovat vlasteneckého kandidáta. Stejně tak, jako, jako mm, říkají, že Josef Skála napsal sám, že napsal, že vítal 21. srpna 1968 na ruzické letišti přistávající sovětské vojenské letadla. Pepik Skála u mě jasně řekl tady v rádiu, já mě bylo 16 let, já jsem tam o tom neměl ani, ani anu, že bych tam někdo šel tohleto razil vyhulenec Marianovej král, Marihuanovej král, abych byl přesnej Jiřík zdoležal. Takže kví keci se tady všude píšou a lidi tomu věřejí. Vzpomeňte si na ten příběh Kajná a Abela. A ještě řeknu jedno, a už jsem to tady řekl, zopakuju to. Řeknu příběh z Francie, z Bretaně. Byl tam muž a žena. Ten muž těžce pracoval aby žena měla všechno pohodlí. Pracoval od nevidím do nevidím, strašně se nadřel. Přišel domů, políbil ženu, pohladil jí a říkal jí, že je rád, že ji má. Ale byl tak sedřený, aby se měla dobře. Takže už na další nějaký procházky a to nebylo čas. A najednou se tam objevil takový floutek. Kde se vzal, tu se vzal, objevil se floutek. A ta ženská se mu líbila a byla většině sama, protože ona nepracovala. Ten manžel dělal od rána do noci, aby ji uživil, aby, aby, aby se neudřela. A on ji začal nosit každý den růži. Nejdřív jednu. Žena byla zaražená. Potom druhou. Pak přinesl dvě. A nakonec ten proutek přinesl padesát růží. Když se ho ptala, proč tolik růží, to za prvních padesát dní kdy budeš se mnou za každý den jedna růže. A ta ženská odešla od toho chlapa, manžela, který ji miloval a pro ní dřel, až padal na ústa a odešla s tím floutkem, který pro ní neudělal nic, než že jí dával ty květiny. A z tohoto příběhu starého, středověkého, bretaňského, vzešlo už tehdy bretaňské přísloví, že je lepší dát každý den ženě růži nebo květinu, než pro ní celý život dřít jako zvíře. Protože stejně se v děku nedočká. To je SPD. Oni tady dřou, oni tady bojujou. Většina těch stran, které si říkají vlastenecké, přebírají jejich program de facto, protože to, co oni prosazují, tak to už dávno předtím ten SPD tady mělo. Už dávno předtím všechno tohle to tady uvádělo. Podívejme se na pana Vrábela. Ten dokonce, prý, já teďka říkám prý, protože já jsem to na vlastně možnosti neslyšel, řekl, že SPD mu ukradlo slogan Česká republika na prvním místě. Ty to není pravda. Hned při vzniku SPD a při prvních jejich jakoby prezentacích, tak bylo heslo, že na prvním místě pro SPD je Česká republika, nikdo jiný. Tak kdo komu co ukrad? Buď to pan Vrábel lže záměrně, anebo lže z nevědomostí, ale každopádně lže. Protože aby mu SPD kradla něco, když to má už od roku 2015 při svém vzniku, tak kde byl v roce 2015? pan Vrábel. Kde byl? Já jsem ho neznal Takže vážení, všichni vy, kteří hledáte mouchy a hledáte vši na SPD, tak si uvědomte, jak, si, jak je to ošidné. Přece se nebudete chtít chovat tak, jako se choval otec Kaina a Abela anebo žena toho Bretaňského dělníka. Zamyslete se nad tím. Teďka budou komunální volby a senátní volby. Já jsem bytostně přesvědčen, že je nezbytně potřeba, aby tahle pětikolka, namyšlená, nedemokratická, fašistická, nebo abych to řekl, fašizující se, tak aby byla vymetena ze všech míst a ze všech pozic, které teďka drží. Jedině to jí může vnitřně rozkolísat, aby se snad rozhádali. Já když jsem na, na, tom, na internetu někde, na, myslím, že to bylo na Facebooku, slyšel jenom, jenom takové, takové výstřižky toho nějakého pořadu, kde byla v televizi nějaké ta strašlivá pekary, to je, lidi, to je tak namyšlený, hloupý člověk, že snad to hraničí i z hloupostí Marie Antoinety. Ta byla aspoň jinak vzdělaná. Ale to stvoření, to je něco strašného. A pokud na ně nebude tlak ze spoda od lidí, kteří přijdou o svý korita, dlouholetá korita tam mají kolikrát, starostové a různí tyhle ty funkcionáři, tak s tím nic. Ne, ne, demonstrace jsou skvělé, já jsem byl nadšený. Dokonce jsem e, slyšel oficiálně 70 tisíc. No, známe to, jak to oni počítají. E, pak jsem slyšel, e, že pravděpodobný, opravdu nejpravděpodobnější a nejper, bych, nejperfektnější odad byl 120 tisíc lidí. No, ale pak už jsem četl různých diskuzí, kde pak bylo jich tam 280. Já jsem si říkal, za týden tam bude milion, jo. To je jako u milionu chvílek. Bylo to dobré, bylo to skvělé. A co se stalo? Nic. Vláda dostala ultimátum do 25. Jedná o tom vláda? Ne. Proč? Oni na nějakých 120, i kdybych byl milion lidí, kašlou. Ne. Demonstrace jsou dobrá věc. Čím víc lidí tam bude, tím je to účinnější. Ale vládu to nesvrhne. Vládu svrhnou jedině volby, a protože jsme pr prohráli, vlastenci prohráli volby parlamentní a umožnili těmi milion promarněných hlasů vládu této lůze, telete zběři, co tady vládne, tak udělejme aspoň malinký reparát nevolme ani, ani, náznakem tu pětikolku a vytipujte si, dejte si ten čas a vytipujte si, oni jsou schovaní různý pětikolkaři ze všech těch jejich pět, pěti stran jsou schovaní do těch místních spolků. Tě nevolte. Protože když přijdou tyhleti jejich stanaři, piráti a já nevím, co všechno tam je, o ty svý dobře placený místa ze státního rozpočtu, tak budou na to svý vedení nadávat, protože se špatně chovalo k lidem, no a můžou se rozhádat. A můžou se rozhádat natolik, teď nemyslím piráti, ty tam jsou čtyři, na ty oni kašlou, pekary to jasně řekla. Prosím vás, piráti, máme 108 s nima, bez nich bychom měli 104, to nám úplně stačí. Takže piráti jsou pátý kolo úvozu a akorát pan Bartoš se snaží ze sebe dělat nějaký lumen, ale jinak je to naprosto zbytečný člověk. A taky ta pětikolka, ty čtyři ostatní strany, především tedy ku podivu nejslabší topka, ta nejvíc žveta pekary, ale i hlavně stána a odeska na Piráty pečou, protože oni je nepotřebujou. Takže vážení, tohle jsem vám chtěl jenom říct, a o, abychom si opravdu, abychom si dávali pozor na ty, na ty, komunální a senátní volby. No a co se týče senátu, tak uh, už jsem někde přečetl, tam toho Pepka vyskočila, nebo vystrčila, nebo jak se jmenuje, ten trpajzlík, tchajvanec, směšnej, takže nemá obavy o to, že by neobhájil svůj post, tedy z post senátora, no a že by byl Rád, aby ho opět Senát zvodil do svého čela. Dejme jim to sežrat. Vy všichni, kde jsou senátní volby, tak volte proti těmto stranám. Já jsem nas naprosto přivítal dohodu a trikolory a eh, SPD... A takhle, kdyby byl v čele trikolory Václav Klaus mladší, tak bych na něj nadával, protože to nebyl, nebyl vlastenec. Václav Klaus byl proti vystoupení z Evropské unie, proti vystoupení z NATO, proti minimálním mzdě. To byl v podstatě takový eurofederalista. Paní Majerová už to není zahradníková, už je to jenom Majerová, jak jsem se doslechl od ní samotné někde na nějakém videu, tak paní Zuzana Majerová změnila rétoriku a já doufám, že změnilo rétoriku celá trikolora a já vítám, že se dvě vlastenecké strany spojily a nejdou proti sobě, naopak mají někde společné kandidátky v těch komunálních volbách a hlavně nejdou proti sobě v Senátu a strašně mě to mrzí pro stranu pro. Nechápu, proč to udělali. Tomio Okamura jednal se stranou pro, nevím s kým tam jednal, jestli s panem Reichlem nebo s panem Nilsnem, nevím, ale a chtěl udělat to tež, spojit se i se stranou pro a domluvit se, že tam, kde by kandidovali ti, jako to majstry kolorou, tak tam nebude kandidovat, ty dvě strany by nekandidovali a podpořili by to. Tak to má být, tak to dělá pětikolka. Proto vyhráli volby. A pro hloupost našich lidí, kteří volili, jako oni teďka říkají, nám do ráderka, já mám si čistý. Víte, o tom by se dalo povídat. Takže mě hrozně mrzelo, že strana pro prohlásila, že už mají kandidáty do Senátu Vybrané a bylo to v době, kdy ještě nebyly kandidátky podány, prosím. Zkrátka dobře, že už to mají podané a že už to měnit nebudou. Dá se říct, že strana PRO nechtěla jít do koalice s, OD, eh, s SPD. Tak já nevím, jestli jsem ještě něco měl na mysli, ale eh, jo, tady ještě na to, mi taky připomněl jeden náš posluchač, pre, prezidentská kandidátka Jaroslava Vašty. Víte, Jaroslav Bašta je nesmírně moudrý člověk. Nádherně píše. Už hovoří. On nemá dobrý, dobrý verbální projev. Ale je to moudrý člověk a zásadový člověk. On v podstatě je tak zásadový, až si tam tím škodí málo jako málo který z politiků. Uvedu příklad. Jaroslav Bašta byl ve vládě, když se hlasovalo o našem vstupu do NATO. A protože byl loajální vůči Miloši Zemanovi, tak hlasoval pro náš vstup do NATO. A teď proti tomu se zvedla vlna odporu v německém Bundestagu tehdy. Oni nechtěli Čechy v NATO nevím proč, já už si to nepamatuju, bylo to v roce 97, jestli se nemýlím, a vím o tom, že se naši politici tehdy rozčilovali, proč Němci jsou proti tomu, abychom my byli v NATO. Ještě tam byl jeden stát, který, který mu se nelíbil, já mám dojem, že Rakousko. Ne, Rakousko, já NATO na to není. Nevím, nevím, ještě jeden stát tam byl. A tehdy se rozčilovali naši politici, co mají od našem vstupu do NATO rozhodovat cizí státy, členské státy NATO. No protože to tak mají v protokolu. A právě proto byl jediný, kdo hlasoval pro vstup švédská a finská z SPD, pan Jaroslav Bašta, protože před 20 lety, nebo kolika, hlasoval pro náš vstup do NATO a nelíbilo se mu, že o našem vstupu nebo nevstupu rozhodují cizí státy. On mi tady jasně řekl, i v rádiu to řekl tady u mě, že Švédové a Finové se sami rozhodli, že chtějí do NATO a že on cítí, že do toho by neměl nikdo další hovořit. A tak v rámci svého hlasování v tom 97. hlasoval i teď. Co se proti němu vy, vyrojilo za, za výmysly, to je neuvěřitelné. To je neuvěřitelné. Tady mi píše náš posluchač, posluchač ze Slovácka, že jsem hovořil o tom, že by se mi líbil i Ivan David. Já jsem hovořil jak s Jardou Baštou, tak s Ivanem Davidem, v soukromí. a na toto téma jsme hovořili, a Jarda Bašta před třemi nedělama, my u něj na chalupě, když jsme byli, tak říkali, že do toho nepůjde. Že už je starý. Jenomže SPD nemělo vlastního kandidáta a nemá lepšího kandidáta. Nemá lepšího kandidáta, který má politickou minulost, jakou má, to znamená, že to je politický vězeň minulého režimu. A tak ho přemluvili zřejmě. Taky říká, že už je starý, že zkrátka tam nechce. Tak ho asi přemluvili. A stejně tak jsem se ptal Ivana Davida, a Ivan David mi řekl naprosto jasně, že to nepřipadá v úvahu. On, že by na prezidentský kandidaturu vůbec nešel. Takže SPD chtělo postavit svého kandidáta, protože kdyby ho nepostavilo, zase by mu ty příznivci, kteří jsou jednou takový, druhou, druhou makový, tak by jim to vyčítali, tak postavili Jaroslava Baštu. A je to je to špatné, bych řekl, protože teď se budou dělit hlasy, vlastenecké hlasy se budou dělit opět na dvě strany. Hodně bude mít hlasů na tři strany. Paní Vytázková, kterou já bych nevolil, a Josefa Skálu a Jardu Baštu. A je to přesně to, co pětikolka, která nemá svého kandidáta, protože tam je pan generál Pavel, a teď nevím, jestli se jmenuje Pavel nebo Petr, on to je nějaký podivný, takže zase to dopadne stejně, jako to dopadlo ve parlamentních volbách. A aby to nakonec nedopadlo tak, že do druhého kola se dostane Andrej Babiš, kdyby šel do prezidentských voleb, já si myslím, že jí půjde, ještě to oficiálně nevohlásil, ale že půjde, a jsem přesvědčený, že do, do druhého kola se stoprocentně dostane a jsem přesvědčený, že se tam k němu dostane právě generál Pavel. Nevěřím tomu, že Český národ bude tak pitomej a volil by paní Nerudovou, protože to bychom tady zvolili čaputku číslo dvě. Českou čaputku. A pak bude vlastenecká fronta, nebo vlastenci, budou mít zapeklitou roli. Buď volit Generála, který zradil všechno, co přísahal, a šel by do války otevřené války s Ruskou federací, jako každý voják, anebo vo, boli volit Babiše. Já jsem. Spamatujte si dneska máme 12. září. Vzpomeňte si na mě, jestli to tak dopadne, tak si o tom ještě budem povídat. A byl by to třeba on pro mě osobně by to byl zapeklitý hoříšek. Takže uvidíme, jak to všechno dopadne. Tak vážení přátelé, to bylo asi vše, co jsem vám chtěl říct. Teď samozřejmě můžete volat i teď do 8 hodiny a i od na 9 na telefonní číslo do studia Beta 731 720 756 a přáte SMSky, nějaké SMSky už tady jsou, tak já je vemu, abychom jich udělali co nejvíc tak ještě jednou na závěr toho mého expoze vyhlašuji dnešním dnem 12. září 2022 dražbu ceny pro nejvýznamnějšího a nejlepšího hosta nebo hlas Svobodného rádia, který Martina Kolera, který vyhrál v podstatě šíleným ale opravdu strašlivým rozdílem. Takže, takže vyhlašuju dražbu na tu cenu, je to dneska, to už je 20 letá whisky. Tak, máme tady, máme tady první telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Zdravím, dobrý večer. Se slyšíme, já jsem jmenuji Antoní z Klamna, dobrý večer. Dobrý večer. A jenom se vám chtěl říct, pane Kapol, já jsem ve čtvrtek, jako jsem slyšel o tom zdravotním stavu té a tak, tak jsem říkal, no ta asi umře ten den a tak jsem si pak šel dřímnout a tak a najednou se zbudím půl osmí večer a teď slyším, jako že umřela a tak. Já, tady to, to teď mě vrte jako s rezervou, já jsem, já jsem se najednou myslel, že jsem se nezbudil v Čechách, ale že jsem, že jsem občan Anglie. Jo? jo. <laughs> najednou jsem úplně, úplně měl, pane, pocit, že najednou jsem já občanem Velké Británie a Commonwealthu, a že mě umřela královna a že já vlastně úplně mám jako, <coughs> mám jako, truchlit a všechno dělat, jo. takže říkal, no to snad není, to jo, není možný, jo, to vůbec tohleto. A jinak <coughs> ještě k tomu, k těm, k tomu Andreji Babešovi, já bych řekl, já si myslím, že ne, na toho prezidenta on moc nesedí. Já bych spíš třeba si osobně typl paní Šilerovou spíš, jo? Protože jako jeho, jeho jako prezidenta já si moc neumím osobně představit, takže spíš si myslím, že nasadí paní Šelerovou. Ale to je můj takovej, takový jenom typ jako osobní, jenom, taky, jenom to či, ne, či, prosím vás. Může... No, no jenom to ne. No. Řekněte no. mi jednu političku na vrcholné úrovni, světovou političku, která by byla. Bez diskuze výborná. Já ji neznám a za po, o politiku se zajímám docela podrobně od 68. roku. Jo, jo, no, neznám říkám, takovou. Já, já, říkám, já spíš mám takovou, protože on on jako, on jako prezident, ne, ne, nevím, prostě já, já si ho přesto ne, nedokážu. jo. Jako jo dám liš někde řeční nebo takhle, ale prezidenta fakt Já, ne, já, nevím, nelejte, já, mám, jako, já vám to řeknu asi ne, takhle. Nevím. Já když jsem. V 89. roce, když se předem, ještě předtím, než se to vyhlásilo, tak se, tak se v těch kuloárech, v tom činoherním klubu, hovořilo o tom, že prezidentem bude asi Havel, že, že je to přeturčený a že je vybraný, a já něco ještě. Tak já jsem říkal, prosím vás, já, já si to neumím představit. Já si neumím představit, že by tady ten kokta, protože on špatně mluvil že by byl no, prezidentem. No a podívejte no, se, a byl nejdýl složitým prezidentem na Evropy. No, tak vidíte, no, tak vidíte. No, takže může, může, se i tohleto, i tohleto stát, jinak, jinak, já nevím, jestli jste říkal, že máte i vyměněnou teďka techniku, takže i hezky to, hezky to zní, nebo jste říkali předtím, že budete měnit techniku. No už jsme ji vyměnili, to vidíte, to jste mi to připomněl. Vásně, to musím no. tak ještě no, No já jsem to takhle chtěl já, já to s tím to, ještě já, moc jenom... neumím, jo, takže no, jo. se to učím pořád. <laughs> ano, ano. Jenom, říkám, jenom, vás, jenom vás zdravím, říkám, jenom mě napadla tohle myšlenka, jo, že prostě... já, fakt, nedokážu přece. Jo, a, a, ještě, ještě jako faktor toho, že on je tady tím a ty, že jo, jenom, jsou nám blízcí, nebo takhle, že Slovák, jo, takže... Ale no, on ani není to... Slovák, on to má vůbec špatný, Slováci totiž, já tam mám no. také známý, oni říkají, on to není Slovák, hmm. teď on pochází od někud, jako otec byl Rusín. No takový, takže že je to, že v podstatě z rodu, víc, nejdeno. ano, <laughs> dobře. ano, dobrý, takže jenom vás zdravím, a chtěl jsem jenom takhle, takováhle úvaha mě a mě já bych, tom, bych ho, a ho taky nechtěl. Já bych, chtěl, já bych chtěl, aby tam byl nějaký nějaký člověk, který by byl vastanec, jako byl Zeman, do posledního roku, než ho zpracovali a nebo než už je na tom zdravotně tak, že že už není své právné, protože to, co tady dělá za poslední rok, tak to už popřel všechno, to, co dělá předtím. Ale taky, říkám mě, je, je škoda. no, Tím preventem pan Bašta, jak jste říkal, bohužel, to není, to není šťastný. A ten pan ten, ten, skála to jako všechka část, no, tak to, to, to když poslucha, to je opravdu je to škoda. Tak Jarda Bašta je velmi moudrý a vzdělaný člověk. Opravdu velmi moudrý. <hým> Řekl bych, že je mnohem moudřejší, než je ze skála. E, <hým> přibližně tak ze Skála je taky vzdělaný kandidát je všechno, ale. Tam ten rozdíl v té rétorice je markantní. No. Já to říkám hmm. tak, škoda jak no, to je. No, škoda. Škoda. Ano. Ale... Mě, to, mě, to, mě to překvapilo, že jsem to slyšel, to, jak vlastně to bylo v neděli, myslím, že by vás... ano, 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 tak nějak. Bude, mě, mě to si, si říkal. Jo, jsem slyšel to jméno, kam je. Jo, jako to, mm -hmm. jasně sněl, Že bohužel pana Okamuro lidi by nevolili, že bohužel kvůli tomu, vlastně... tak on taky nechcel. Tak, no, on, no. on taky nekandidoval, on to zkusil jednou. A toto zkusil, jak říkal, z Hetsu spíš. A tak tam udělali na něj podvod, protože mu řekli, že eh, některé ty podpisy jsou sfalšované, On tvrdí, že nebyly. Jo, ale toto víte, kde není, kde, kde no, není snaha, to, tak se to nezjistí. Měli, měli nasadit to na kopzu spíš, jo. No. Možná. Eh, taky, tak, taky jsem na tom uvažoval, tak. Ano. Ne? Taky jsem a Já vás zdravím, mě. jenom takhle, já vás zdravím, a to jsem takhle. Bohužel já nejsem, já, já nejsem členem SPD na to, že bych rozhodoval o tom, kdo a co a jak, já, já to jenom můžu komentovat. No, to je <laughs> jasný, já, já taky, že já, já taky nejsem členem žádný strany, ale já... Je to jasný rozhodnutí jasný, do... SPD, nedá se musíme ano. to tak brát. Aby jsme se, jak to se týče prezidentu, aby jsme se nedočkali duelu Nerudová, Nerudová, Nerudová Šelinová. No, Ježíš Maria, jenom to ne, nestrašte mě. Já se z ženských politice v té vrcholní strašně bojím, protože tam z nich do, nic dobrýho nekouká. Tak jo, díky za zavolání. Děkuji, Mějte se, na Tak já vám teď sms -ku. Já ještě k těm, k těm ženám. Víte, já opravdu nemám vůbec nic proti ženské. Mně se strašně líbí ženským. I v mém věku, tak se mi líbí ženský, a asi se mi budou líbit až do smrti. Nicméně e, beru ženské, nebo ženy, abych nebyl pejorativní, tak beru ženy e, jako političky, třeba na, na poslaneckých funkcích nebo na na, na na, Ale jakmile se dostane žena do vrcholné funkce, tak jsou to tragédie. Podívejme se na čaputovo ta poslouchá na slovo. Podívejme se na Terezu May. Ta tři roky prodlužovala agonii, když vystoupili z, po Brexitu z Evropské unie. Tři roky to trvalo a jenom zásluhou jí, protože poslouchala. Další, který říkali Marine Le Pen. Marine Le Pen dvakrát měla nejvyšší preference a dvakrát to vždycky těsně před tím, hlasováním podělala. A člověk si zeptá, proč? No samozřejmě, protože francouzi se zalekli toho, že by chtěla vrátit Marku. A oni mají se cíšet našetřený nějaký na starý kolena nějaký úspory v eurech. A kdyby se vrátila Marku, Frank, kdyby se vrátili k Franku, no tak to by, to, to by na tom prodělali. Takže ale můžu takhle bych mohl hovořit z historie o všech možných těch, včetně Margaret Thatcherové. Zkrátka, dobře. Já opravdu neznám jednu ženu v nejvyšší vrcholné politice, která by byla úctyhodná. Neznám. Okor v anglosaském světě, nebudu mluvit o američanech, o, o Killery a Pelosiové a, a Nulendové. a a těchhle těch v podstatě neženských. Tak, jdeme se podívat na SMS, jen co se mi to tady objeví. Zdravím vás a posluchače, ohledně naší vlajky na půl žerdě, ta královna nikdy nic pro svět, tím méně pro nás nic dobrého neudělala, je to fuj. Ano, dobrým zvykem je, aby představitel našeho státu kondoloval, ale nikoli vlezl do zádele. Je to tak, je to tak, pane Václave, protože mně se to taky nelíbí. Samozřejmě, když zemře hlava státu, významná hlava státu, tak je na místě, aby se na ten slavnostní pohřeb představitel těch států, t -t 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 představitelé těch okolních států tam dostavili. Teď jsem četl, že prezident Zeman tam pověřil tím Petra Fialu, protože přijímá díru v Břiše a že mu to někdy vrátí. No tak uvidíme. A, ale to s tím souhlasím, ať tam ano, ano, ať tam jedou. Když zemřel někdo, tenkrát, když si pamatuju, když zemřel Mao Tse tak se tam taky jezdili, i ty západní státy tam měli, protože to byl přece jenom politik, který významné největší země na světě, teda nejdynatější země na světě, a to zdaleka nebyla tu na té úrovni jako dneska. Tak s tím naprosto souhlasím, ale státní smutek, protože vlajka na půl žerdí je výrazem smutku. Takže naštěstí to zatím jako státní smutek nevyhlásili tady, jako to bylo za Brežněva. Protože když zemřel Brežněv, tak tři dny hrála mu v rádiu jenom, jenom ty traurmarše a nic jiného, než se tady hrát divadla, veselohry a všechno, protože byl vyhlášený třídenní státní smutek, jako kdyby byl Brežněv naším prezidentem tak naštěstí tohle se tady v tomhle případě nestalo. Ale i tak, máte pravdu, pane Václave, Mně to taky, mně se to taky nelíbilo. Tak, další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Já bych chtěl s vámi na, eh, ohledně ještě toho i královny, to pobřeží slonoviny. Já tomu říkám, ty Anglie pobřeží slonoviny, protože kdyby neměli ty kolonie, tak jsou na tom hůř. No, ale jezdil jsem tam kolik let jako kamionák. Ano. A nikdo jí tam nějak moc v neměl, no. Tu královskou rodinu, no. to, co ukazují u nás. Já vím, já o tom vím, já už jsem to říkal. Právě jsem to říkal tady no. v pořadu s, myslím, že s Jaroslavem Vaštou. No. E, dokonce, Skotové a Irové jásali. A jak jste říkal, jak drželi ten to smutek po toho Brežneva? No toho se zbavili tak rychle, že ho tam hodili přece do toho robu. No, jo, tam on, spad... on, tam, tam spadnul. <laughs> on tam spadnul, no, ale pak to ustřihli. Ano, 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 já se pamatuju. <laughs> Takže tím se ho zbavili rychle. No. Je to tak, je to tak. Takže no. tady u toho, tady u toho opravdu vyjádřit smutek, to prosím, ale jo, nevím, ale nevím. naše vláda a ty všichni budou a všichni okolo, jo? Všichni, hmm. co to je, to, no, tak z toho dělají strašnou věru a to, ale pro naše to. Vem, já nevím, to je... Ale vemte si ještě podívejte se do, do toho. Já jsem se schválně, když umřela ta britská královna, tak za, za dva dny nebo za den potom jsem se podíval na internetový blesk a tam se psalo jenom a jenom o ty královně. Jo. Tak jsem si říkal, doprčijist ta královna uh, Alžběta, ona byla naše, naše představitelka nebo, nebo tam byla jenom jeden vedle druhého článku o té královně, bod mládí, všechno možný. No tak... Ono, když to vemete, já už neposlouchám nic jiného, než tadyhle na YouTubeku vás. Hmm. Když jste tam vy, nebo s pan Klem, jo? Ano. A nebo když tam máte tyhle ty, jo, skálu a takový, protože to se... A zprávy, a na to já už se vůbec nekoukám, protože tam, jo, se lže a lže. Hmm. Jo, když je to dneska, když jsem poslouchal, já nevím, kde jsem to tohle, že už Ukrajinci jsou skoro u ruských hranic. Já čekám, když řeknou, že už jsou na, na v Rusku ukrajinský vojska. to prostě to se nedá už. Tak ono, ono to tam vypadá všelijak. Já tady v úterý nebudu mít, Martina Kolera byl tady minulý úterý, ale za týden od úterka, od zířka, za týden se o tom s Martinem Kolerem budeme bavit. Takže takhle. Jo. já vám děkuji za telefonát, ale už máme 20. hodinu, já si dám přestávku, abych to vydržel do těch devíti. Já jsem rád, že jsem s vámi můžu zase pohovořit. Jo, jo. <Creed> tak jo, zatím. Se, Mějte se, fajn, držte se hlavně. Jo, jo ještě jsem se chtěl zeptat, než půjdete na tohle. Jak to máte s tím, soudem a s tím? No, zatím se nic neděje, zatím nic nového není. Jo, takhle. Protože když jste o tom já to taky nechápu, jak tohle to můžou vůbec vypustit nějaký, nějakou genocidu na to, když je to, já nevím, kolik 50 let, nebo ještě možná 60 let. No, a baví se o tom normálně, jak to probíhalo. No, ale to je... Asistém, to asi je... stejně se do noty. Přesně tak, přesně tak. <laughs> tak jo, díky moc tak jo. a Naschle. Na, na, naschle. Tak a žení, přátelé, já si dám teď čtvrthodinku přestávku, půjdu se trošičku napít. A ve na devět se budu věnovat vašim SMSkám a dalším telefonátům a budu se na ně těšit. Takže, no a pustíme si samou pěknou písničku. A já ještě budu hovořit o jedné věci, že tady se o tom teďka vůbec mlčí, ale že se nám sem strojnásobil počet afrických a arabských migrantů, o tom se vůbec nemluví. Takže ve čtvrt na devět se budu těšit na slyšenou. Škoda, že jsem musel Karla Kryla s touhletou pravdivou písní stáhnout, ale máme po přestávce a já jsem tady znova a ještě jednou vám přeji dobrý večer. Ještě jsem věděl, že jsem vám něco chtěl říct, vážení přátelé. Jak jistě víte, tak se mi stala taková nepříjemná, nepříjemná situace, kde nám tady vyhořel mixážní pult, protože za těch pět let, Zkrátka odešel, mal, bylo to za vteřinu 12. Jsme na to přišli, protože jinak, jinak mi tady zvyknul požár. Takže v podstatě my jsme museli obnovit, kromě počítače, který byl v pořádku, tak jsme museli obnovit celé studio nové. Naštěstí jsme hospodaříme s vašimi příspěvky tak rozumně, že jsme něco dodali a koupili. Ono to není vůbec nic laciného a jsem rád, že se nám to podařilo zprovoznit. Chtěl bych touto cestou poděkovat technikovi Petru Průšovi, který jsem z Prahy jezdil a dával mi to dohromady, protože já to neumím. A vyladit ten zvuk a všechno tohle toto Martin Dukát. My zase tady, protože já na tu techniku moc nejsem, takže, vážení přátelé, teďka by to zase mělo nějaký čas vydržet. Koupili jsme už tady opravdu profesionální zařízení od mikrofonu počínaje přes externí zvukové karty. Máme tady dvě nové ty zvukové karty, máme tady digitální, digitální mixážní pult, takže by to mělo sloužit. No a jenom se budu těšit. Že to oceníte i na svých příspěvcích a za ty, který jste nám poslali, tak vám moc krát děkujeme. Protože ono to opravdu vůbec nic laciného nebylo. No, ale museli jsme to udělat, když jsme chtěli vysílat tady ze studia beta. Ono tady to studio beta je pro ty hosty e, mnohem příjemnější, větší, a e, řekl bych profesionálně vybavené teďka už. Takže. To je jenom, se vracím k tomu, co mi volal pán, že to, že to je slyšet. Takže jsem rád, že se nám to podařilo vybrat dobře. No. Ale můžu vám říct, když jsem se dozvěděl tu cenu, tak mě vomejvali, Protože co není, dneska, co není dneska drahé. Tak a jdeme hned na vaše další otázky. Je jich tady hodně, tak já se nebudu moc to, ale nejdříve mu telefon. Takže dobrý večer. Dobrý večer. Pan Kapal? Ano. Já teď si zrovna poslouchám a máte tam takovou úvahu ohledně všech ve vrcholné politice. No a já jsem se tež tím tak nějak zabýval a vyšla mi jediná žena a to byla Indira Gandhiová. Nevím, jestli byste to vy uznali jako ženu na svém místě, ale se zdálo, že ona byla skutečnou političkou na vrcholné úrovni. Indira Gandhiová byla jedna z těch žen, které byly lepšími političkami. Na druhou stranu, když budete do těch indických, ono to je v angličtině, do těch indických materiálů, tak zjistíte, že Indiru Gandhiovou měla velmi dobře veřejnost, vnímala velmi dobře veřejnost ve velkých městech, které jim hodně pomohla. A na druhou stranu, ona naprosto, naprosto ignorovala venkovské obyvatelstvo, takže na venkovské obyvatelstvo v té době, v době Indiry Gandhiové, žilo na úrovni středověku. Takže tam ji oblíbenou neměla, neměli. Jo, tak se omlouvám, já jsem to tak ne, dohloubky, ne, ne. jenom takhle, jako co jsem... S... Jasně, spritěl, ano, ne, ano, ne? ano, ale oni existují... Oni existují... Materiály o těch politicích v originálech, tak když si to prostudujete, tak zjistíte, že proto taky Indiru Gandyovou zavraždili. Aha, takhle, takže jo, rozumím, rozumím. Dobře. Ona, ona totiž šlápla, šlápla na perka těm nejbohatším, to je pravda. Ty to potom spunktovali. Na druhou stranu, ona nebyla oblíbená u Takže to, to máte další takový, takový, o tom bychom si mohli povídat. Já třeba udělám nějaký takový cyklus o političkách, ale opravdu já jsem se o tom hodně zabýval s tím a můžu vám říct, že ze všech političek, které pro svou zemi kdy v historii nejvíce udělali, tak to paradoxně byla Kateřina II. Veliká pro Rusko, pro Sarské pro Rusko, no ale nebyla ta ten paradox je v tom, že ona ona byla anhalská, ta německá a nebyla ruská, ale ta udělala pro Rusko opravdu, opravdu hodně, jako, jako politička, carovna. Děkuji vám za informace, tak se skláním před znalostma. Já to beru jako vlastně, v tomhle směru jsem lajk, akorát co jsem vnímal. Jasně, A... jasně, jasně, ano. Oni taky mi říkali Golda Majerová. Já jsem tehdy na toho člověka, co mi to říkal, tak jsem povídal, Zeptáte se těch 20 tisíc 20 rodin, které za Goldy Majerové přišly o syna, nebo o manžela, nebo o dědu, nebo o vnuka, nebo o jaký o dcery. Jo, takže ono... Myslíte Izraelskou? Ano, ano, to? ano, Golda Před, Jo, jo, jo. Dobře. Tak, Dobře. Jo. Děkuji vám za informace, omlouvám se, že jsem... Ne, mluví. ne, ne, pořádku, od toho tady jsem. Dobře, děkuji. Takže na tomto čísle se občas dá s vámi skontaktovat. Ne občas, když... ale když je to... Na tomhle tom čísle se dá se mnou skontaktovat do, pouze ve vysílání. Přímo do toho, do vysílání. To je studiový aha. telefon, který je jinak vypnutý, jenom je zapnutý při vysílání. Aha, takže vy to máte vlastně, jestli tomu rozumím, teď to máte předtočené. Protože tady... Nemám to předtočené, my jsme tady v přímém přenose. Ale ten telefon studiový s tím letím číslem, na které voláte, to je číslo 731 720 756, zapínám pouze při vysílání, jinak ho vypnu. Aha, takhle. tak, takže když byste mi na něj volal, třeba mimo vysílání, tak to neslyším. Dobře, dobře, tak jo. <laughs> tak vám děkuji za Ně, čas. Mějte se. Naschle. Naschle, no. tak, tak jdeme na Zdravím, pane kapale, já dnes jela vlakem Havířov Jablunkov na vsi a poslouchala lidi, jakou mají náladu pod psa. Je smutné, kam naše vláda pětikolky tuto krásnou zemi dostala. A já jim vysvětluji, proč volit SPD, jak v komunálních volbách i do Senátu. Ano, dejme jim to sežrat rozumem, dejme jim to sežrat rozumem, píše rebelka Karla Havířova. Pani Karlo, máte naprostou pravdu. A já ještě řeknu jednu věc. Ono se teďka vždycky před volbama, to si všimněte, že vždycky před jakýmikoliv volbami se do SPD pouštějí všelijací takový pseudovlastenci a, a pouštějí se, pouštějí se do něj lidi, kteří se prezentují na svých, na svých ve, těch kanálech na YouTube a, to, a tvrdí o SPD, že to je řízená opozice. Je to nesmysl. Já si vždycky jenom říkám, pro, proč to ti lidi tvrdí? No protože jim to někdo nabulíkuje. SPD je strana, ze které mají strach a tak si na ní vymýšlejí takovéto lži. No a víte o tom, co říkal Goebbels, že stokrát opakovaná lež se stává pravdou. No a ty lidé, kteří si nedokáží získat jinak pravdivé informace, tomu věří. Takže já se ptám, kým by měla být řízená SPD, která tady jasně dala program, s kterým šla do voleb v minulým volebním období a od toho programu pro národního, pro lidového, pro českého neustoupila nikdy ani o krok. Pak si ty lidé říkají, no ale oni, oni hlasovali pro dodávku zbraní do, na Ukrajinu. Prosím vás, zase to je nesmysl. Tom hlasování se jednalo o dodávky humanitární pomoci. To, že si z toho vláda potom udělala, že tam posílala bez toho hlasování v zbraně v rámci tzv. humanitární pomoci za to ty SPD nemůžou. Ale oni v tom usnesení hlasovali pro humanitární pomoc. To samé hlasovali proto, aby se vytvořila mezinárodní komise na vyšetření těch vražd těch tragédií, například v Buči. Jo? Aby se to vyšetřilo mezinárodní komisí, tak jaká je to podpora? To je podpora pravdy, prosím. A tady se to takhle otáčí všechno proti tomu. Oni mají se SPD strach. Kdyby SPD mělo tolik poslanců, kolik má, kolik má ano, a nebo kdyby SPD a ano dostali větší tu, aspoň to jedničku, tak by to tady nevypadalo tak, jak to tady vypadá, na to věřte. A řeknu vám proč, prosím pěkně. Andrej Babiš má největší průmyslové impérium v České republice. On má zájem o to, aby lidi nakupovali jeho, jeho tovar. Chudí lidé, kteří všechny peníze dají za elektriku a plyn, nebudou mít peníze na to, aby kupovali všechny jeho továr. Takže on nebude pohatnout. A tak on, když byl premiérem, tak lavíroval mezi zájmem pro Českou republiku, aby měl kšefty, vůbec mu nešlo o lidi, ale o kšefty, a lavíroval mezi tím, aby si nezadal s Evropskou komisí, protože má největší fabriku na umělá hnojiva v Evropě, kterou postavil v Německu. A musel lavírovat. Proto byl pro český stát, řekl bych, lepším premiérem, než je teďka tenhle ten, tenhle ten člověk, který je vzbytostně spjatý se světo-německým landsmanšaftem. A celá tato vzrádná vláda, protože to jsou lidi, kteří jsou dosazení. jsou dosazení a dělalo se proto, aby byli zvoleni, A proto jsem tak nešťastný, že český národ to neprohlédnul a volili ty malinký strany. Mnohé z těch malých stran tehdy v roce 2021, tedy v loni v říjnu, byly založené jenom proto, aby oslabili SPD. Takže tady ty řeči o řízené opozici, to je další lež. Další lež. Tak jdu dál. Dobrý večer, pane, pan Skála a pan Bašta nemají vůbec žádnou šanci být prezidentem. To je přece jasné. Rozhodovat se bude mezi kandidátem Ano a kandidátem Pražské kavárny. Ale je to ukázka stavu české alternativy, že nedokážou najít společného kandidáta, píše Jiří. E, víte, ono to je složité. Já jsem se o tom zamýšlel a taky jsme se o tom bavili. Uvědomte si jednu věc. Já taky nepředpokládám, že by jak Josef Skála, tak Jaroslav Bašta mohli vyhrát prezidentské volby. Ale Josef Skála je člověkem, který by byl velmi dobrým prezidentem. Jaroslav Bašta taky. Jak KSČM, tak to muselo ukázat, že tady ještě vůbec je, protože její preference jsou, jsem teď nedávno četl, 2,6%. A přece jenom Josef Skála patřil k těm politikům KSČM, kteří byli, řekl bych, vstřícní a takový moderní. Nebyli, z, nebyli, někde zkamenělí v těch minulých letech, kdy ty většinou ty okresní tajemníci to byly zkostnatěli, to byli lidi, kteří tam furt žili v tom, když byla KSČM vedoucí strana, strana státu a takže proto ho nominovali. Umíte si představit, co by ti lidi, kteří se hlásí, že volí SPD, kdyby SPD nenominovalo svého kandidáta. Umíte si představit, co by tam bylo za řeči? No co je to za opozici, když ani nedá svého kandidáta? Musíte to brát vždycky z obou stran. Z politického hlediska strana, jediná strana, opoziční strana ve sněmovně, kandidáta musí dát, protože kdyby ho nedala, tak by zklamala svých 580 tisíc voličů. Otázka druhá je, zda ten kandidát osloví většinu nebo neosloví většinu. A já se jenom bojím, já se opravdu jenom bojím, že se ty hlasy právě o tom, já jsem tady hovořil celou dobu, prosím pěkně, já jsem byl přesvědčen o tom, že by se měli ta opozice, a teďka mi ani nevadí to KSČM, jo. Takhle komunisti jsem rád neměl, a většina jich jsou stejní, ale jsou mezi nimi slušní lidi, jako třeba Josef Skála, tak že se domluví a že zase nepůjdou proti sobě. Bohužel jdou. Já s tím nic neudělám. Jsou stejný, ale tak dobrý večer, další telefonát. Dobrý večer, pane Kapale, zapletalo vás ze zlína. Dobrý. Prosím vás, neviděl jste náhodou video z Otrokovic ze soboty, ne. jak byl Fiala v Otrokovici? E, jak, ho tam, jak mu tam nadávali, jak tam měli jenom samou ochránku a nikdo tam nebyl, tak já se nevím, že to je z Otrokovic, ale viděl jsem to, no, Víc něco jsem viděl? Ot, z Otrokovic, no, já jsem byla úplně mrtvá, jak on tam blekotal, a to mi ještě známý říká, v Otrokovicích bude fiala. Já říkám, kašlo na fialu, říkám, jedu k dětskám. Mm -hmm. Teď, teď, teď mě štve, že jsem do těch odrokových znajela. Já tu mám kousíček, hmm. vedle to vedle zlí. Co je? a uh, No jistě, kedevška. ze zlína, je, je to kousek, ano. ano. No, no to, je, to je dva kroky. No, no, já to tam a, znám. A já a... jsem jezdila celý let a točit na barumrali. No, jo, no, a uh, jsem říkala, tak aspoň, aspoň viděl Darybák, jak ho lidi milujou. Ano, ano, já Vy, jsem to taky vajzik, viděl, ano. zlik prodany vlastní zrádný. Je to, je, to, dobře, že takhle jezdí, protože aspoň uvidí, jak ho lidi mají rádi, jo? Jo, jo no však jo, on si furt myslí kuně, ví, co není. Já, já už tak doufám, že se dožiju toho, že ho uvidí v v dareba. Tak já bych vám to moc přál, já se toho určitě nedožiju já doufám, tak jako mě už je taky 60, taky no. už jsou to, to, to tak um. kdo ví, ale snad jo, snad se dožijem. No uvidíme, bylo by to potřeba, Dobrý. protože to je opravdu zločinec, ano. To je. Tak jo, pane kapale, dobrou noc. Dobrou noc, naschle. Tak já vám další sms kům Dobrý večer, pane Kapale. Včera večer dostali Pekarová Rakušana Jurečka první nakládačku od Kateřiny Konečné v předvolebním souboji na TV Prima získala 57% hlasů diváků, Josef z Prahy. Já jsem sledoval na, na tom samozřejmě na internetu ze, ze, záznamu jenom kousek, ale byl jsem rád, teda, že to získala paní Konečná, protože představuje opozici i neparlamentní, ale pane, pane Josefe z Prahy, všimste si jednu věc, proč tam byla paní konečná předsedkyně neparlamentní strany? A proč tam za opozici? A proč tam nebyl pozván ani jeden zástupce SPD? Nezdá se vám to podivné? Mně se to zdá podivné. Mně se to nezdá jenom podivné. Je to svinstvo. Je to svinstvo, které. Tyto, ty, protože ta, tyhle ty soukromé televize ty jedou na jedno brdo, ty jsou řízeny z Evropské komise stejně jako Česká televize, ta veřejnoprávní v uvozovkách. Ale z toho vidíte, koho se bojejí. Proč tam nebyl Tomio Kamura? Proč tam nebyl Jirka Kobza? Proč tam nebyl Jarda Foldina? Proč tam nebyl nikdo ze SPD? Protože tam nesmějí být. Takže tady aspoň vidíte, jakým způsobem tady u nás se provozuje demokracie. Tak jdu dál. Ale jsem rád, že Pekarová dostala naloženo, protože to je opravdu... Víte, já když jsem tak sledoval ty politiky, političky, tak nejdřív jsem si říkal, když tam byla ministrní obrany paní Parkánová, zvlává to z která s tím, s tím, jak on se jmenoval, ten z těch, z těch rangers zpívali, jak on neuměl říkat, vítej, vádavé, jak to zpívali, jak se říká, no snad takhle blbou političku jsme ještě neměli. A pak se na objevila jakási Karolina Pík, která se odtrhla od věcí veřejný a založila si stranu lidem. A mimochodem díky této straně lidem prošly tehdy církevní restituce a vracili jsme takový miliardy círky katolické, na které neměla nárok. Tak, tak jsem říkal, no tak tahle ta ženská, která byla ministrní obrany a byla tak neschopná, že ji asi po deseti dnech museli vyměnit a nastoupil tam generál Picek, tak jsem říkal, no tak ta tu Parkánovu ještě před, přetrumfla. Pak jsem sledoval dlouholetou političku, paní Němcovou, a říkal jsem si, Ježíši Kriste, jak tuhle tu ženskou slepici můžou pořád lidi volit. No, korunu, to, tomu dala paní Lankšádlová, když prohlásila, že by klidně Ruskou federaci bombardovala atomovýma bombama. No, tak to, to, no ale všem ukázala jasný záda paní, paní Pekary. Protože to, co tam teďka sedí paní Pekary, paní Richtrová, No to si je ukázka opravdu Xaverova. Ať se na mě nikdo nezdobí, takhle hloupé ženské se dostanou na takováto místa. Je něco schnilého ve státu českém, když se takovýto lidé, navíc ještě na myšlení, neskutečně namyšlení, která si hraje na Marie Antoanetu, paní Pekarová, tak, že se dostanou na takovéto funkce. Je tady něco schnilého. Mm. Tak. Další SMS mm. KS. Dobrý večer do studia. Osobně si myslím, dokud SPD nedostane šanci vládnout minimálně 4 až 8 let s někým, anebo samotná, tak se v České republice nic nezmění. Proto by měli lidé jim to hodit, jinak je Amen. S Českou republikou. Kamionák Václav Pícha. A píše, takže píše tady od roku 2015, tvrdím, když ne s SPD, tak s kým jiným. Takže hmm, společenství se jmenuje Commonwealth. Já jsem říkal Commonwealth, to jste si špatně rozuměl, protože, pane Václave, já se o ten common, common, Commonwealth zabývám docela dobře, tak jsem to možná zatrmolil. No. Ale je to Commonwealth, já vím. Jdeme dál. Zdravím, pane Kapele, jsem v skální volič ale prezidenta budu volit Pepika Skálu. To je opravdu vlastenec. Ocelový chlap. A byl bych rád, kdyby pan Bašta se kandidatury vzdal a veřejně podpořil Skálu. Byl by to velký vlastenecký ústupek SPD. Je potřeba stylu spojitané drolit Díky, Michal Jižní Morava. Já tady eh, samozřejmě je Jaroslava Baštu mít budu. Prezidentské volby jsou až v lednu příštího roku. A já se ho na to můžu zeptat, protože, pane Michale, mně by se to docela taky líbilo, aby se necíštili síly. Jenomže stanické rozhodnutí... No, tak jdeme dál. Dobrý večer, pane kapele. To, jak přistoupit k volbám, my, posluchači Svobodného rádia, víme. Ten problém je v zabedněnosti těch, kteří se nechtějí nechat přesvědčit, protože jsou bohužel pod vlivem probuselských médií, české televize a spol. To je velký problém. Nakonec všechny ty takzvané strany jsou pro bruselské. Dotace s nimi cvičí nehorázným způsobem. Kauza volba prezident. Asi bude rozumné podpořit pana Skálu. Baštuberu ale nevím, lidé, co nesledují politiku, ho neznají. Laický názor. Královna Alžběta prý na zástavu srdce. Jakoby náhodou den po zvolení nové britské premiérky. Život to všelijak zaonačí. Pěkný večer, Marianka, Severní Morava. Tak já se k této, k této sebe se vrátím, teď je mu telefon, a pak se vrátím, pane Mariane, k vaší, k vaší SMS. Tak dobrý večer. Šťastná, dobrý večer, pane Kapale z Ostravy. Já jenom po, pro upřesnění příští neděli má být Okamura, Fiala, Babiš z Pirátu v debatě na CNN. Je Mě to měli, mají rozdělené. Proto tam nebyli teď té te debatě. Jo, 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 to jsem nevěděl, děkuji za informaci. Jo, tak jenom pro upřesnění, jinak, já mějte se pěkně. Já, uh, televizi, já televizi nesleduju, my to vůbec ani nepouštíme, takže ani nesleduju program, tak nevím. Já jenom mě zarazilo, že tam byli tyto lidé, a ano. nebylo tam nikdo se z PD, tak to jste mi řekla, tu informaci, kterou já jsem mm -hmm. nevěděl. Děkuji. Tak příští neděli a nehladě spíš mě zarazili kolik ještě fakt mladých lidí, no oni tam přijeli za, stopku, za topku a tak dále samozřejmě jenom mladé měli. Mm -hmm. Jak tam skandovali jako stále proti komunistům a jakože 30 let stále ta reakce lidí je stejná. Uh, my se, aby už uvažovali jinak, no každopádně bylo to zajímavé, nechtěla jsem mi na to dívat, tím, jak jsem viděla, že už měla přes 50% konečná mm -hmm. Kateřina podporu jako od lidí, tak jsem se na to dívala dále, jak to dopadne. Tak jo, mějte se pěkně, krásný večer, nasledanou. nasledanou. <laughs> eh, tak ono, víte, ještě řeknu jednu tomu, co říkala paní, nejvíce nám vyprávějí o tom, jak se žilo za socialismu. Oni říkají milně za komunismu, protože vědí prd. Tak nám říkají lidi, kteří se narodili po roce 90. Ty nejlépe vědí, jak se za toho socialismu žilo. My, kteří jsme v tom prožili většinu svého aktivního života, tak my jsme podle nich hloupí, starý, anebo jsme zblblí komunismem o tom, že tady existovali lidi, kteří proti tomu režimu, protože nebyl to dobrý režim, bojovali, tak o tom ani nemají ponětí. A já už jsem to říkal od 90. roku, hned jak po té revoluce 89. jsem říkal, a psal jsem to i v novinách, že se bojím, aby se s vaničkou nevydělo i dítě. A tam jsem to rozváděl tím, já se to pamatuju, že ne všechno, co se tady dělo za socialismu, bylo špatné že spoustu věcí, které se tady dělí za socialismu, tak nám Západ jenom a jenom záviděl. A říkal jsem taky, už tady v rádiu několikrát, že jsem byl u toho, když byla ta farmářská delegace ve Slušovicích a byl, dokonce jsem dostal akreditaci na takovou tu tiskovku a recepci potom, která byla v tom letadle, který tam bylo v těch Slušovicích jako, jako restaurace. Kde ti američtí farmáři, když jsme se s nimi bavili, soukromě říkali, že něco podobného nám závidí, protože oni budou muset udělat korporace, aby taky nemuseli kupovat všichni všechno. Takže já jsem už tehdy, už, už za komunistů a hned po komunistech, eh, po vládě tedy komunistické strany, po tom říkal, ne všechno bylo špatné. Minulý týden, nevím, s kým to bylo, jsem tady hovořil o tom, že se tady v průměru, a to je statistika, to nejsou žádné, žádné řeči, že se tady stavilo v průměrně 200 tisíc bytů ročně a těch 200 tisíc posledních, který byly rozestaveny, se, rozestav, se dostavovaly až po 89. nebo po 90. roce, protože už byly rozestavěné. No a ty králikárny, jak tomu říkal Havel, tak ty králikárny dneska, ten 3 plus 1, králiká, v té králikárně, když je dneska zateplený a opravený, tak má hodnotu asi 8 nebo 9 milionů korun, možná víc, já nevím, já se to tak moc nezajímám. Takže jenom to chci říct, že ne všechno, když srovnám zdravotnictví tehdy a zdravotnictví dneska, no tak to je nesrovnatelné. Jo, to je nesrovnatelné. Tak, další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, zdravím vás, tady Aleksandr Kubiček z Vlešova. Já bych vám chtěl jenom tak říct jo, o té <hým> manipulaci a o, tě, o té, propagandě. Já jsem byl teď celý víkend u bratra, ním pomáhal a sousedí, jo, já jsem těžce nechápal, byli při otevřené okno, nebo co to tam měli a od rána do večera tam měli puštěné četečko. Jo? tak hmm. já se pak, já se pak nedivím, že ty lidi jsou takhle jo, úplně na palicu zmanipulovaní, že nepoznají jo, pravdu odloží. No. ano, ano, ale to je přece, to je přece záměr. Proto ta česká televize poslouchá tu Evropskou komisi tak doslova, protože on to sám řekl ten radní, že mají nějaké jo. směrnice, jo, že musí... jí. No. No, tak proto to takhle dělají, Protože ti lidi si pouštějí kolikrát ty televize jenom jako zvukovou kulisu no? českou televizi. A existuje něco jako podprahové vnímání. Jo, jo, jo. Oni dělají něco jiného. Na to by založena taky hodně reklama na podprahové vnímání. A jo? oni dělají něco jiného, baví se baví se, ale zároveň ten mozek registruje něco a něco tam zůstane, a aniž si to ti lidé chtějí uvědomit a uvědomují si, tak jsou tím ovlivnění. Jo? Takže no. proto to ta česká televize a ty pro bruselské dvostatní televize takhle dělají. Jo? Je, to, je to přesně ono, manipulace lidmi a, a, a lži. Jo? Protože ono se říká, jako vtip, že tam, kde končí signál české televize, tak tam je slyšet pravda. Ano, no, to máte pravdu. Já jsem v Ráchovej v sobotu ráno, je, po chvíli, jak jsem to slyšel, že že to má opuštěný, tak jsem se ho bratra bra ptal, jak to je, to je normální, a ten mi řekl, že to, to, je, to je normální, to tady jde 24 hodin mm, denně. Mm, no. mm, mm, tak hnedka, mm. se, hnedka jsem si pro jistotu pustil vás ze záznamu a byl jsem spokojenější hnedka. Děkuju. <laughs> Děkuju, a, pane, tak jo, dejte se hezky. Pěkně a pěkný, pěkný večer. Taky, na, na schvál, schvál. Tak já to tu, tu SMS-ku. další sms -ku. Je tu muž na prezidenta, pan Stanislav Novotný. Radek Teplice, přejí hezký večer. Pane Radku, já jsem s panem Novotným mluvil několikrát, na posledných příčovech, pak ještě jednou telefonem, ale na to otázku, jestli by hodlal kandidovat na prezidenta, nevím. On už prezidentem byl, a to policejním, ale nevím ani, že by, že by scháněl podpisy, takže to je, to je spíš takové, takové přání jenom, ale pravděpodobně to nebude vyslyšeno, protože nevím o tom, že by pan Stanislav Novotný chtěl kandidovat na prezidenta. Teda já se teda podívám, jestli, jestli to je Stanislav, no, nevím o tom, že bych chtěl kandidovat. Mm. Další SMS. -ka. Dobře, že pane Kapalé, vy, abyste měl nervy ze železa, protože někteří posluchači si sedí na vedení, pořád to opakuje, a oni neví nic, přeju vám pevné nervy, přeju vám na vašem rádiu hodně zdraví. Jana Frčková z Klatov. Děkuji moc. A, tak ono, víte, oni ty pevné nervy, všich, musíme mít všichni, kdo vysíláme ve svobodném rádiu, Protože kdybyste viděla, kolik těch, já tomu říkám blicí, tak kolik těch blicích mailů mi chodí každý den, že ještě, že tam na tom začátku vždycky je první slovo, takový ten nadpis, ten předmět a jakmile to je blicí mail, tak ho okamžitě házím do spamu a vůbec vůbec ani nečtu na to, abych já tam odpovídal. A jenom když to je někdy tak blbé, až mě to zarazí, tak to tady přečtu. Ale říkám, to je den co den, takové blbé blicí, nejli chodí. Takže člověk se musí obrnit, ty nervy musí mít v pořádku. To máte, paní, ano, pravdu. Tak je, a ještě jednu věc upozorňuji ještě jednu věc, prosím vás. Já jsem v první části vy, vyhlásil dražbu vítězné ceny pana Martina Kolera je to na jeho výslovné přání, protože on nepije alkohol a říkal, vydražte moji cenu, že to dávám do té dražby já, jako protože to je jeho. Takže prosím vás, pište tam první do toho předmětu toho mailu, pište dražba, protože to já vidím. Abych náhodou, když tam to napíšete někdy do textu, tak bych to třeba ani nepřečetl. Takže první slovo by měla být předmět toho mailu dražba, aby já věděla, ty budou všechny, tyto maily budou samozřejmě budou e, kalkulovány. Tak, a jdu zpátky na, na to. Dobrý večer, pane kapele, otázala jsem se na diskuzi jedné diskutující, která vychovala královnu, co pro ní dobrého udělala. To jsem si dala, schytila jsem to. Mějte se hezky, ráda vás poslouchám, Iva. No ale paní Ivo, co vám ta paní řekla, nebo ten, ten jedné, jedné diskutující, tak co vám ta paní řekla? Co ona dobrého udělala pro kohokoliv? Vždyť ona v podstatě je jenom figurka. Ona nevládla. Ona jenom podepisovala zákony, které tam ten jejich parlament a premiér vymysleli a předali. Akorát, a tam je, proto je říkám, asi 20% Britů, si přeje zrušit monarchii a začít republiku, protože vypočítali, kolik ta královská rodina stojí peněz. Tak se představte, že ten Harry, tak ten se rozkmotřil, protože si vzal tu spovíkanou, ona má velmi špatnou minulost, ta, ta, ta Meghan Merkel. A takže on žije v Americe. On s královnou, s královskou rodinou ani nestihnul jej, její, rozloučení se s ním, ale přesto bere královskou apanáž. Oni nemusí nic dělat do konce života ani děti, protože berou zásluhou daňových poplatníků Velké Británie vysokánskou apaná. A já si to nepamatuju, ale já jsem tehdy četl nějaký mail z Velké Británie z právě z té skupiny těch republikánů, kteří chtějí republiku, tam to bylo vyčíslené a já jsem tehdy si pamatuju, že jsem říkal, Ježíši Kriste, to jsou strašné peníze, které, které stojí ta královská rodina. Takže mě zajímalo, co na ní ta paní milovala. Proč třeba? Jinak, prosím vás, na Alžběta byla velmi vysoko na žebříčku nového světového řádu byla jednou z jejich nejvyšších představitelek. Stejně jako holandská královna nebo nizozemská královna Beatrix. Jenomže to tyhle, tyhle dámy nevědí. Tak na podporu pana Katakula jsme poslali obnost, aby se jeho nazávěhoděná situace zlepšila. Prosím, můžete nám říci, jak se situace vyvíjí? Děkujeme Míla a Jana. Přejeme konečně klip. Mílo a Jano ve středu, mám takový dojem, že ve středu, já si teďka nepamatuju, ale tento týden, zítra tady je pan, zítra tady je od 19 hodin skvělý, skvělý, odborník na energetiku, pan Vladimír Štěpán. A myslím, že ve středu tady je Ivan Kratochvíl, tak se ho na to zeptejte, až tady bude. Bude tady ve středu. Pokud já mám informace, tak se zatím nic neděje, protože oni ho chtějí dostat na ten terorismus, to jaksi nevychází, tak ho chtějí dostat na pedofílii, to jim taky jaksi nevyšlo, tak teďka na něj, teďka na něj zase něco vymýšlej. Já bych mu taky přál, aby se to ukončilo, no ale zatím, to, zatím se nic neděje a zatím je vyšetřovaný a pořád ho tahají na nějaké vyšetření ponižující, pořád ho tahají k výslechům to já to mám jednodušší, protože my jsme jim tam řekli, že jim nic neřekneme, takže oni nás už k netahají, protože vědí, že nám právník poradil, že nic nemáme říkat, takže já jenom čekám, kdy, kdy nám přijde obsilka na dostavení se k soudu. A o tom bych vás samozřejmě i hned informoval. Ale u Ivana ve středu tady, myslím, bude paní Jano, pane Mílo, zeptejte se ho přímo, až tady bude, on vám jistě rád odpoví. Tak další, jsem dobře řečil, pan kapele, otázka. Když, je, když ve městě je 20 kandidujících, je nutné v kandidátní listině zakřičkovat plný počet, nebo jich může být třeba pouze 10 jinak? Dnes jsme byli na skvělé akci SPD v Pardubicích. Pan Okamura to tam pěkně rozjel. Měl velký úspěch. Děkuji za odpověď, Oldřich Bureš v těch komunálních volbách to je úplně jiné, než je to v těch, v těch, parlamentních. Tam dostanete na jedné plachtě, dostanete na jedné plachtě velikánské ohromné všechny strany, které tam kandidují. Vy máte možnost vybrat, buď zakřížkovat název celé strany. To znamená, že když tam bude, teď si vymyslím číslo, prosím vás, jo, nevím, kolik jich tam máte, ale vždycky je tam kandidátů tolik, kolik je členů zastupitelstva. Tak když byste tam, dejme tomu, měl 21 zastupitelů, to je takový ten nej, nejběžnější počet u těch středních měst, tak vy, když zakroužkujete tu záhlaví, tu stranu, třeba SPD, nebo jinou, to je jedno, tak dáváte 21 hlasů, Té straně dáváte hlas každému tomu kandidátovi, fakticky jako. Když byste tam zakrou, zakřížkoval, že se nekroužkuje, ale křížkuje, když byste nezakřížkoval tu stranu, ale zakřížkoval třeba tři lidi, tak těm třem lidem dáváte hlas, ale ty, zbyteč, ty další hlasy, pro ten zbytek k vám vypadává. Tam, kde není podle z žádná strana, která by si zasloužila, aby křížkoval jenom tu stranu, protože když zaskřížkujete jenom jednu tu, tu stranu, kteroukoliv stranu, tak už nemusíte nic dělat jinýho. Dostanou hlas všichni. A tam je taky kórum, prosím vás, takže když budete hlasovat jednotlivě, tak té straně to kórum snižujete. A tam, kde není strana, která by vám přirostla k srdci, abyste ji zakroužkoval celou nebo zakřížkoval celou, tak můžete křížkovat počet zastupitelů, to znamená, jestli tam je třeba 21 zastupitelů, tak je tam 21 v každé straně 21 kandidátů nebo to je ta plná kandidátka, můžou mít i míň, ale ta plná je 1,20, anebo 1,30, nebo taky třeba jako je v Praze 1,60, tak vy můžete křížkovat počet všech zastupitelů, který tam je, navroz, na, napříč všemi politickými stranami a ten lístek je platný. Takže vy můžete dát třeba dva komunisty, můžete tam dát dva SPD, můžete tam dát dva sociální demokraty, můžete tam dát dva piráty, to všechno tam můžete dát a můžete tam dát 21 křížků, když je tam jedna dvacet zastupitelů, napříč všemi stanami. Ale dostanou hlas jenom ti za křížkovaní. Ta strana ty hlasy nedostane. A tak se může stát a stává se, že někdo tam bude mít jeho populární a ta strana populární není, takže oni ho lidi vykříškují, no ale on se do toho zastupitelstva nedostane, protože neze, ta strana nedosáhne toho kvóra. Takže, pokud tam je nějaká strana, která je opravdu vhodná, tak je nejlepší křížkovat celou tu stranu. Tak tam je prostředí SPD, v Pardubicích určitě SPD eh, kandiduje, tak zakřížkujte celou stranu a dáváte jim tolik hlasů, kolik je tam zastupitelů. Tak by se to dalo říct. Tak. Další semestka hezky večer, pane Je podle vás možné, že příští rok padne vláda, jak tvrdí hodně zkušených, kartářek Radek z Moravy. Eh, Radku z Moravy. Já na kartářky nevěřím. Já nevěřím ani astrologům, já nevěřím všem těm letem jasnovidcům a těm letem předpovědetelům. Já jsem racionální člověk a, a vystudoval jsem materialistické školy. Ano, je to docela možné, že to padne příští rok, a já vám řeknu proč. Pokud by se podařilo, a lidi by udělali reparát velmi nepovědeným sněmovním volbám, a rozhádala se tato koalice, a lidé nebudou díky zimě mít doma teplo, málo k z nich si bude moct koupit tolik jídla, na co je zvyklý, protože všechno bude drahé, tak potom to může tady být velmi. I když bude mraz, má prej být tuhá zima, jsem četl někde, tak tady to bude velmi horké na politické scéně, takže není vyloučeno, že příští rok ta vláda může padnout. Já bych si to strašně moc přál a přál bych si, abych se toho dožil. Snad jo. Tak vám ještě jednu SMS, -ku. takže tady jenom oznámení, že na CNN prima bude Okamura příště, že to je na pokračování, to už jsme věděli, takže vemu další sms -ku. Dobrý večer, zdravím vás, pane kapole, ta vlajka na podžerd je spíše pro nás, na to, co, se nás, co nás teď čeká. Listras slíbila, kromě červeného tlačítka, maximální pomoc Ukrajině, posilování vazeb s pobalskými republikami a klíčové spojení s USA, a pak, že porazí Rusko na Ukrajině a schromáždí země G7 proti Číně, píše posluchačka Machalová. Paní Machalová, já bych vás ještě doplnil, paní Listras, Tras, teda Líza Trasová, píše se to pro Čechy velmi velmi příznačně trusová, takže se to tras, trasová, tak ona také řekla, že musí britskou veřejnost připravovat pomalu na otevřenou válku s Ruskou federací. Oni totiž dokonce ti angličani nebo britové uvažují o tom, že jako členský stát na to rozpoutají třetí světovou válku a půjdou o do otevřené války proti Rusku. Jinak já jsem záměrně tady nehovořil o situaci vojenské na Ukrajině, protože nejsem vojenský odborníkem, no a budu se o tom bavit od úterka za týden s panem Martinem Kolerem. Tak protože ještě tady je trochu takovou ještě jednu sms -ku. Dobře, pane Kapale, jen k tomu prezidentství pana Babiše bych řekl, že pro něj to není plnohodnotná funkce s vlivem, protože být premiérem je pro něj i národ lepší z důvodu větších rozhodovacích možností. Milan z Ostravy. No, máte pravdu. Jenomže už teďka se tady připravuje ta pětikolka nový lustrační zákon s tím, že by měla sněmovna svým 108 hlasy přijmout zákon, že nesmí být člověk s pozitivní lustrací STD, STB, být premiérem. Takže to oni přijmou, protože mají 108, oni si dělají, co chtějí. Na druhou stranu, kdyby byl pan Babiš zvolen premi prezidentem, tak máte pravdu, že těch pravomocí ten náš prezident nemá moc, protože nemáme prezidentský systém. Na druhou stranu by pan Babiš zavřel hubu všem, kteří na něj podávají různá trestní oznámení, protože jako prezident České republiky má doživotní imunitu na všechno i na vraždu, kromě jedné věci a to je vlastní zrada. A on tu vlast zatím, i když to není jeho vlast, je to jenom přišetší Čech, tak on, aspoň já to nevím, že by ji zradil. Takže to může být možná i motivace pana Babiše. Zkrátka necháme se rozhodnout, e, překvapit, no a uvidíme, jak se to bude všechno vyvíjet. Tak vážení přátelé, dnešní, dnešní pořad je u konce, já se s vámi loučím a e, zítra, jak už jsem avizoval, od 17. hodiny čtu další pokračování skvělé knihy Oskara Krejčího Geopolitika Číny. Ta kniha totiž o Číně vypovídá naprosto všechno a pochopí člověk, když se pořádně poslouchá, o co tam v té Číně jde a že to je opravdu specifická země a velmi cíle vědomá. No a od 19. hodiny bude hostem studia Beta energetický odborník pan Vladimír Štěpán. Takže vy, kteří jste toho slyšeli na Václavském náměstí nebo v Příčovech, tak si ho můžete poslechnout i zítra od 19. hodin. To je ode mne ze studia Beta všechno. Já se s vámi zase s vámi loučím no a přeji dobrou noc. No a ještě jednu věc. Víte, já jsem si tuhle písničku, kterou teďka pustím, tak když ji Varda Matuška nahrával za minulého režimu, tak jsem se usmíval. Protože jsem vůbec, ale vůbec nepředpokládal, že se stane takovým mementem. A tak se s vámi loučím. Mementem Valdemara Matuška už koníček pádí. Dobrou noc.